Rak pruhovaný. Raci jsou vodní členovci s pevným krunýřem, který chrání měkké části těla a slouží jako opora pro úpony svalů. S vrchní strana hlavohrudi je kryta tvrdým hlavohrudním štítem s výběžkem dopředu zvaným rostrum. Jeho tvar a výrůstky jsou druhově specifické. Rak pruhovaný má rostrum poměrně dlouhé a ostře špičaté a tím se odlišuje od raka kamenáče, se kterým jako jediným druhem u nás sdílí jeden pár prostorbitálních lišt. Prostorbitální lišty jsou výběžky na hlavové části krunýře, které se nacházejí přímo za očima. A raci mají buď jeden nebo dva páry těchto lišt. Rak pruhovaný má jeden pár prostorbitálních lišt a poměrně dlouhé ostře špičaté rostrum. Dalšími poznávacími znameními jsou příčné hnědočervené pruhy na zadečku a oranžové špičky klepet. Tento rak dorůstá maximální velikosti 1 cm, a to bez klepet. Rak pruhovaný je invazivní druh a jeho invaze je zesílena přenosem onemocnění zvaného račí mor. Koncem 19. století došlo k zavlčení průvodce nemoci do Evropy, pravděpodobně ze Severní Ameriky. Račí mor vyhubil například většinu populace raka říčního. Z tohoto důvodu došlo v minulosti v Evropě k úmyslné introdukci, to jest úmyslnému zavlečení severoamerických druhů raků pro jejich odolnost vůči račímu moru. O nebezpečí, že severoameričtí raci mohou být zároveň jeho přenašeči, se pravděpodobně v té době nevědělo. Rak pruhovaný disponuje výjima odolnosti vůči této nemoci i dalšími výhodami, díky kterým může z našich vod vytlačovat původní druhy. Má schopnost rychlého růstu, má kratší embryonální vývoj a může produkovat potomstvo již na konci prvního roku života. Dospívá ve věku zhruba 6 měsíců. Rak pruhovaný je navíc velmi nenáročný na kvalitu prostředí. Udává se, že je až extrémně necitlivý vůči organickému znečištění a také velmi tolerantní k poměrně nízkému množství kyslíku rozpuštěného ve vodě. Pokud jde o potravu, tak dříve se mělo za to, že raci konzumují primárně rostlinnou potravu a detrit. Detrit je neživá organická hmota, například organismy v různém stupni rozkladu. Pozdější výzkumy poodhalily, že mladí raci preferují živočišnou složku potravy a teprve později začínají konzumovat rostliny, včetně vyšších a detrit. Raci jsou tedy všežravci s rovnoměrným zastoupením živočišné složky, rostlinné složky a detritu. Rak pruhovaný je z pohledu potapeče zajímavým subjektem pro pozorování a lze ho nalézt prakticky na každé běžné potapecké lokalitě. Je jen nutno mít na zřeteli, že se jedná o nepůvodní a invazivní druh. Šíření raka pruhovaného, ať již vědomé či nevědomé, je v současnosti velmi nežádoucí a přímo ohrožuje naše původní raky.